francouzském stylu měla základní škola Valtice loňský ples. Letos sadila na zimní téma a samozřejmě jako vždy výzdoba byla opravdu vytuněná, o čež se zasloužili žáci 9. tříd, stejně jako o velmi dojemnou polonézu. Choreografkou letošní polonézy, stejně jako té loňské, byla paní učitelka Dagmar Kerelová. Letos byla moje třetí. Měla jsem nejvíc dětí, bylo 12 párů plus solista. Vždycky tak nějak vyjde, že jeden je lichý, ale proč bychom neudělali solo? Děcka byly úžasné. Krásně se s ním pracovalo. Můžu říct, že i když jich bylo tolik, tak zvládli a to překvapení jste viděli sami. I mě to tentokrát vyrostlo úplně dech. Byli nádherní. Krásně vypadali, krásně tančili, takže myslím, že jsem na ně pyšná a spokojená jsem moc. Naši a co hudba? Vybírala si ji ty, anebo si ji vybírali žáci? Trošku jsme s tím bojovali, protože téma byla zimní a pohádka Frozen, takže ta hudba se nám moc nelíbila. Tak jsme tam dali jenom to malinké intro a pak jsem ji vybrala sama. Holky potom jenom odhlasovali, že je to dobrý, že to dají. Co by si popřála všem žákům, kteří dneska tančili, se kterými si měla možnost pracovat, co by si jim popřála? Tak hlavně, ať jsou strašně spokojení, ať jsou hrdí na to, co zvládli. A hlavně jsou to deváťáci, takže jejich život začíná v nějakých středních školách, učňácích, tak ať se jim prostě podaří to, co si vymysleli. Také děvčata měly vzkaz pro svou choreografku. Děvčata, jak se vám letos nacvičovala polonéza? Skvěle, moc mě to bavilo, ty zkoušky byly velice zajímavé, bych aj řekla, protože to byla zábava, nasmáli jsme se, paní učitelka je na nás strašně hodná, samozřejmě trochu přísná být musí, aby jsme to nějak nacvičili a takhle bych to asi zhodnotila já. Co byste vzkázali vaší paní choreografce? Chtěli bychom jí vzkázat, že strašně moc děkujeme, protože to s námi nebylo lehký vůbec a taky jsme měli i pár velkých přestávek kvůli nemocem a strašně děkujeme, že nám pomohla a takhle nás sestavila do krásné polonézy. Obrovský aplaus u jednotlivých sol páru dodalo celému předtančení nádech dojemnosti a navíc, když byli ještě děvčata za princezny a chlapci za gentlemany. Ples pořádá klub rodičů a přátel školy v čele s předsedkyní paní Monikou Hiclovou a již tradičně plesu dodává dojemnou krásu nádherná zámecká jízdárna zámku Valtice. Plesu je zimní ples. Sice se nám hodně oteplilo, ale nám to vůbec nevadí. Výzdobu, jako vždycky, má na starosti jedna úžasná další žena ze školy, takže kdo to je? Ta úžasná žena, která tady tu výzdobu dělá, je Katka Urbánková. Klobouk před ní, co každý rok tady dokáže vykouzlit. Je to neskutečně úžasné, je kreativní a opravdu do toho sálu, co dá té energie, tak je to fantastické. A vy máte i krásnou tombolu, takže kdo se o ní zasloužil, kdo ji zháněl a jak to bylo složité? O tombolu se zasloužilo 14 dam, které jsou v Krapu, klubu rodičů přátel školy Valtice. Máme 550 cen, z toho 26 je hlavní tombola. Takže jsou úžasné, fungujeme komplexně a jsem vděčná, že mám možnost spolupracovat s takovýma holkama. Letos se nám podařilo na rozhovor přesvědčit hlavní postavu všech výzdob všech školních plesů ve Valticích. Katy, kde bereš ty nápady na tady ty nádherné výzdoby? Dobrý večer, tak nápady každoročně čerpám u dětí, kdy se vždycky 9. třída nebo 9. třídy domluví na tom, jaké bude téma.
Letos to bylo Ledové království a aby jsme toho mohli udělat ještě víc, tak jsme ples nazvali zimním plesem. Jak vlastně vznikaly tady všechny ty panduláci a vlastně ty sněhuláci, jak to vznikalo? Vzniká to tak nějak spontánně, každý donese nějaký nápad a potom se tvoří a tvoří. Takže kolik lidí se do toho zapojilo? Zapojili se i děti? Zapojili se hlavně děti, kantoři, asistentky, prostě kdo měl ruce, nohy a potom víte, jak to je, když hoří, tak prostě makají všichni. Součást plesu byla také dražba 3 obrazů, které namalovali sami žáci 9. tříd a dražbou chtěli přispět na pomůcky zejména výtvarné do školy či na jiné potřebné věci. Celkem takto žáci pro školu získali přes 7 000 korun. 1000? No ale 1000 korun! K tanci, zpěvu i poslechu hrála jako vždy úžasná kapela Wind Band a parket byl neustále plný. Krásný, dojemný a oblíbený ples, z toho má vždy nejvíce radost i ředitel školy pan Josef Vališ. Mně se strašně líbí. Deváťáci si to skvěle vlastně užili i tu přípravu, aspoň co vím, tak z diskuzí s nimi. Ten ples je nádherný, takže opravdu si to užívám. Já bych chtěl poděkovat úplně všem organizátorům, protože mě většinou tady na plese chodí lidi říkat, jak je to krásný ples a jak mi děkují. Já si to samozřejmě užívám, ale musím říct, že vlastně si ten ples sám o sobě užívám, protože nejsem ten hlavní organizátor. Hlavní organizátor je klub rodičů a přátel a vlastně výtěžek z toho plesu teprve jde pro nás vlastně jako dar pro školu, většinou to jde na nějaké vzdělávací akce a tak, ale všechno to zaštiťuje klub rodičů a přátel, takže hlavně děkuji němu, no ale potom taky našim paním učitelkám, je to paní učitelka Urbánková, která se starala s deváťáky společně o výzdobu, paní učitelka Kerelová, která nacvičovala s dětmi krásnou polonézu, kterou jste mohli vidět, a třeba paní učitelka Mauksová, která se zhostila pozice moderátora, takže za to jsem moc rád. No a samozřejmě nešlo by to bez podpory zámku, protože tohle jsou krásné prostory a nic by nešlo už vůbec bez podpory města Valtice. You're the sweet